Ještě na voně. Jo, až takhle, máš ještě pro nějakou sociální cenu? No tak to jako to tady bude dávat spravedlavej, ne? Tak vidíte. Takže všem vám, co jste soutěžili v hodu pneumatikou, ať už jste muž nebo žena, a víte, že váš výsledek byl víc než dobrý, pojďte prosím za námi, protože vyhlašujeme 3 nejlepší. Hody pneuškou. Hody pneuškou. Hod pneuškou měl velkou část. Můžeme jako začít. Vidíš tady, já si myslím, že já bych ještě chvilku, kdo házel pneumatikou, pneuškou, kolem, odsaďkou, oblečky, To musí. Od tam toho. Třeba se na něj Jo, tam mávno taky. 3 nejlepší z žen. Máme tady diplom a drobný upomínkový předmět, který je rychlost spotřebitelný ještě ne. Tak já bych začala asi vyhlašovat. Já si myslím, že až uslyší ty ženy nebo muži svoje jméno, tak určitě k nám si vyhrát. Tak začni si ty. Holky mají přednost. 3. místo hodu pneuškou.